Ahoj, krásné ráno. Všechny vás zdravím. Dneska končíme téma, které se jmenuje lži. Lži o všem možném, že? A já dneska mám téma lži o Bohu, Biblii a církvi. Mě to do toho série přizval Adam Liolias z Olomouce a říkal mi, my připravujeme s Klárkou takové téma, bude se to jmenovat lži o Bohu, nechtěl bys tam mluvit ty? Jsem říkal, proč já, ale tak nevím, ale nicméně mě vybral v každém případě, ale slyšel jsem, že už proběhly 3 neděle teda, že první neděli měl Adam, druhou neděli měla Klárka, že? Bylo to dobrý? Třetí neděli Dan, dobrý. Ale pokud jsem to dobře slyšel, tak byl požadavek, aby v tom byl víc Ježíš. Takže jsem tady. Takže chápete. Ten potlesk tam měl být, jako. Ježíš si ho zaslouží. Tak dneska se zastavíme u Bible, u Boha, u církve a podíváme se na 2 nejčastější lži, které jsou s tím spojené. Víme, že náš nepřítel nám nalhává a on nám nenalhává tím, že se nám objeví v kuchyni a řekne, já jsem pán lži a to, co ti řeknu, tak je lež. Ale on vždycky přichází jako anděl světla, to znamená jako převlečená pravda. Pojďme se podívat na první verš, 2. Korinským, 11. kapitola, 14. verš. A není divu, vždyť sám Satan se vydává za anděla světla. To znamená, že když uvěříme nějaké lži, pokud skutečně máme uvěřit, tak nám musí být prezentována jako pravda. To znamená, přichází jako vlastně trochu upravená nebo překroucená lež. Každé prkno, které na stavbě chceme použít, tak se musí zkrátit a zarovnat do té správné míry. A stejně je to s námi, stejně je to s různými pravdami a lžemi v našem životě. Častokrát lež není nic jiného než prodloužená pravda, nebo překroucená pravda, nebo převedená do extrému, nebo jednostranná pravda. Je to vlastně pravda, ale ne tak úplně. Je to vlastně fakt, ale ne tak úplně. Když se cítíme dobře, tak tu lež, kterou slyšíme, je ty jsi opravdu dobrý. A nejenom to, ty jsi nejlepší. A nejenom to, ty jsi lepší než ostatní. A jestliže necháme tuhle pravdu, která na začátku je pravda, jsem dobrý, ano, zrovna se cítím fajn, mám úspěch, jestli tuhle pravdu nechám doběhnout, tak se stává nakonec lží. Když se cítíme špatně, tak naopak slyšíme, seš špatný, seš horší, seš nejhorší ze všech. Není nikdo tak špatný, jako seš ty. Takže to, co na začátku bylo upozornění možná na to, že ztrácíme správnou cestu, tak tehdy mě to vždycky svítí. Tak, já vím, co je mou povinností. Takže začínáme novou sérii, teda vlastně končíme starou a slyšel jsem, jestli to je pravda. Takže četli jsme první verš, není divu, vždyť sám Satan se vydává za anděla světla. To znamená, jakákoliv dobrá stránka v našem životě zavání tím, že bude zneužita proti nám. Protože náš nepřítel má jednoho spolupracovníka a to jsi ty. Všechny naše myšlenky a tužby a sny mohou být zneužity pro toho, kdo nám přináší lež do našeho života. Jako příklad si podíváme do Genesis 3. kapitola 5. verš. Bůh ví, že jakmile pojíte z toho stromu, otevřou se vám oči a budete jako Bůh, budete znát dobro i zlo. Tohle byly slova toho hada, který přichází, aby svedl Adama a Evu z cesty. A ta slova, ta věta není nijak zlá. Není tam napsáno, o, Bůh je hrozný, nevěřte mu. Není tam napsáno, už nikdy prostě nechoďte tam, kde je Bůh. Ale je tam napsáno, Bůh je vlastně dobrý, on je moudrý. On ví, že až to sníte, takže vlastně budete ještě výš. A byla to vlastně pravda, oni skutečně poznali dobro, ale z té špatné stránky. Takže místo toho, aby ten
ten ovoce toho stromu z nich udělalo lidi, kteří budou navždy dobří, tak z nich udělalo lidi, kteří byli nepřekonatelně zlí. A tohle nám zůstává pořád. To znamená, něco v nás působí, že pořád máme tendenci sednout na lep tomu nepříteli. Pořád máme tendenci uvěřit tomu, že jsem skutečně lepší než ostatní, nebo že jsem nejhorší ze všech. Vždycky máme tendenci uvěřit té lži, proto si musíme dávat o to víc pozor a proto musíme poslouchat to, co vám říkám já. Ježíš. Takže podíváme se na první část lži o Bohu a k tomu máme krásný obrázek. Ten obraz je ze 13. století z Francie a v originále ten název toho obrazu se jmenuje Démon šeptá sladké nesmysly. Stojí za uchem a nešeptá něco odporného, ale šeptá něco příjemného. Budete jako Bůh, ty vlastně seš dobrý, ty vlastně všechno vždycky zvládne. Ve skutečnosti může žít jakoukoliv cestou. Bůh to pak nějak urovná na konci. Bůh je přece vždycky jenom dobrý. A tehdy podíváme se na dvě překroucení toho, když se díváme na Boha jako toho, který je dobrý. Matouš 6. kapitola, 33. verš, první část. A tady je ta první část, kterou my slyšíme. Hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. Ježíš se podíval na své učedníky a řekl, hledejte nejprve Boží království a jeho spravedlnost. Řekl nejprve ze všeho. Jestli na něčem skutečně záleží, tak je to, abyste hledali něco, co už v budoucím životě bude jediné platné. Bude to jediné skutečné. Takže hledejte Boží království. A ten, kdo překrucuje tu lež, tak nám doplní, to znamená, že na čem skutečně záleží, jsou pouze duchovní věci. Pokud bych se měl Boha zeptat, jestli ho zajímá to, co zajímá tebe, tak ve skutečnosti to vlastně Boha ani nezajímá. Nezajímají ho ani tvoje potřeby, ani tvoje plány, ani tvoje... To jsou všechno tvoje věci, které nejsou pro něho důležité. Pro něho je důležité jeho království. Musíš hledat jeho království, protože všechno ostatní je vlastně nepodstatné. Ale víme, že to je překroucení té pravdy a je to protažení té pravdy do extrému, protože na to navazuje tenhle verš, který pokračuje dál, druhou částí, Matouš 6. kapitola, 33. verš. A toto vše vám bude přidáno, říká Ježíš. Ježíš řekl, hledejte Boží království a jestli ho budete hledat na prvním místě, tak toto všechno, o čem jsem mluvil, a tam Ježíš předtím mluvil o naplnění potřeb, říkal, podívejte se na ty krásné květy, jak jsou krásně oblečené. Co pak Primark vám může dát něco lepšího, říká Ježíš. Vždyť ani Šalamón ve svém bohatství nebyl oblečený líp než ta kytka, kterou najdete na poli. To znamená, mluvil o naplnění potřeb, říká, že Bůh zná všechny naše vlasy. Jo. Moje už zná teď určitě. A on nám naplní každou naši potřebu. Takže vidíme, že to musíme vždycky vidět i z té druhé strany. Ta pravda může být překroucená do té jedné strany. A víme, že Bůh zná, co potřebujeme. Bůh dokonce nás stvořil s určitými potřebami, sny a cíly. A Bůh je ochoten spolu s námi prožít ten život, abychom svoje potřeby a cíle viděli naplněné. Pokud na prvním místě hledáme jeho království. Pokud jdeme tedy s ním, tak on je ochoten jít s námi. A když jde s námi, tak protože my se zajímáme o jeho život, on se zajímá o náš život. Znáte to, když přijdete k někomu na návštěvu a někdy máme návštěvu a ta návštěva mluví jenom o sobě. Odjede a my víme, že se nezeptala vůbec na nic. Nezjistila, kdo jsme, jak žijeme, vypovídalo to něco o vztahu, který ten člověk chce navázat. Ten vztah má hlavně sám se sebou. Pokud chceme získat vztah s druhým člověkem, musíme se zajímat o jeho potřeby, o jeho plány, o jeho sny. Jestli chceme navázat vztah s Bohem, musíme se zajímat o jeho plány, sny, co si přeješ pro můj život, co si přeješ pro naši zemi, co si přeješ pro tenhle svět. Jaké jsou vlastně tvoje plány? A jestliže my se ptáme jeho, my nejsme schopni naplnit samozřejmě, ale my se zajímáme o něj, tak tehdy
On se zpětně zajímá o nás a ptá se, jaké jsou vlastně tvoje plány, jaké jsou vlastně tvoje sny. A tehdy nám naplňuje naše potřeby. Další lež, se kterou se můžeme setkat, najdeme v Matouši 7. kapitola 11. verš. Ne, že by tohle jako byla lež, ale to prostě to překroucení. Jestliže tedy vy, jste v Praze, jako, jestliže tedy vy, kteří jste zlí, to je konkrétně pro vás, umíte svým dětem dávat dobré dary, jak kdy, čím spíše váš otec v nebesích dá dobré věci těm, kdo ho prosí. Tohle je oblíbený verš pro všechny sobecké křesťany, kteří si myslí, že Bůh je od toho, aby jim naplňoval všechny jejich přání a všechny jejich potřeby. A tehdy se cítí špatně, když všechny jejich plány a potřeby nejsou naplněny. Nestalo se přesně to, co jsem si přál. Nedostal jsem to, co jsem chtěl. Kdo takhle mluví? Jaké dítě takhle mluví? Otec mi nedal to, co já jsem chtěl. To je ještě malé dítě, které neví, že musí vzít na sebe spolu zodpovědnost za to všechno kolem. Nemůžeme jenom chtít dobré věci, protože Bůh je dobrý, a snažit se to od něj získat za každou cenu. A říkat si, ve skutečnosti není důležité, jak vlastně budu žít. Já si můžu žít, jak chci, Bůh je dobrý a on mi pomůže. Když budu potřebovat, no tak tam prostě zajdu, vyzvednu si to od něj, vezmu si od něj ty dobré dary, protože on je musí dávat ty dobré dary. On je přece dobrý Bůh. Tohle může být další z překroucení té pravdy, která je skutečná. Bůh je dobrý Bůh, dává dobré dary a přesto v tom cítíme, že v tom může být ta nerovnováha. Listu Židům, 12. kapitole, 6. verši napsáno, vždyť koho miluje Hospodin, což chceme být my, toho vychovává a trestá. Každého, koho přijímá za syna. Aha, tady je druhá část té pravdy. To znamená, Bůh nejenom nám dává ty dobré dary, jako ten dobrý otec, ten tatínek, který nepošle svého syna spát na dvůr, nedá svému dítěti menší porci než sobě, no, i když. Ale dá mu všechno, co to dítě si přeje, ale zároveň chce napomoct, potlačit těm špatným věcem v jeho životě. To znamená, ten otec neustupuje ve věcech, ve kterých bych neměl ustoupit. Takhle asi to, ale já to chci. A tehdy ten otec, pokud je správný, musí říct, ne, miláčku, pokud jsi ze severní Evropy nebo tak. Ale pokud máš v sobě trochu života, tak řekneš, ne, odejdi. Co z toho vyplývá, je, že všechno nám asi Bůh úplně nesplní. Všechny sny a všechny dary nám asi nedá. Některé nám nedá záměrně, aby nám pomohl, aby v našem charakteru vzniklo něco lepšího, než je to, co by přinesl ten dar samotný. A tehdy se podobá tomu pozemskému otci, který vychovává své děti. My svoje děti vychováváme nedokonale, říká Bible. Fuj, jsem si oddechl. Už jsem se bál, že po mně bude Bůh chtít, abych vychoval dokonale. Naštěstí my je vychováváme nedokonale, tak jak si myslíme. My to prostě tak nějak, tam, kde si myslíme, co nám zrovna vadí nejvíc, to potlačujeme, ale Bůh je dokonalý. On v nás potlačuje přesně to, co potřebujeme. On ví. Tenhle Jirka, ten vtipkuje, jako však. Počkej. Přijde STKčko. Jo? Jo, nebo něco prostě. Aby nám pomohl znova se ponížit a uvědomit si místo, kam patříme. Tak, další lži, které máme, lži o Bibli. Znova k tomu mám ten krásný obrázek toho démona, který šeptá sladké nesmysly. Bible je kniha nebo celá knihovna, která nám byla dána proto, abychom se nestratili v tom všem. Abychom více naslouchali tomu, co říká Ježíš, a ne tomu, co vnímáme nebo cítíme my. A my se musíme učit poznávat, co vlastně k nám říká Bible, jaký obraz Boha nám ukazuje, protože někdy je to jinak, než my si myslíme. My si říkáme, Bůh je jenom dobrý, jenom dobrý, jenom dobrý, ale Bible tomu nastavuje druhou část. Vidíme
a tehdy bude všechno zničeno a tak dále. A čteme tam, a může nás to šokovat, pokud náš obrázek není správný. V 1. Korinským v 10. kapitole v 11. verši je napsáno. To všechno se jim stalo pro výstrahu a bylo to zapsáno pro poučení nám, kdo jsme se ocitli na konci věku. Tohle napsal apoštol Pavel ve svém listu a předtím on mluví o cestě Izraelců, kteří vyšli z Egypta a on říká, podívejte se, říká Korinťanům, což byli většinou nežidé, říká jim, podívejte se na ty příběhy starého zákona, jak vyšli, jak reptali prostě, jak tam chtěli ty koroptve a prostě a Bůh je trestal a pak nevěřili a pochybovali a tak dále. Pak jim říká, to všechno bylo zapsáno proto, abyste se poučili, aby vy jste nereptali, aby vy jste si nestěžovali, abyste furt neměli keci prostě a tak dále, říká apoštol Pavel, podívejte se na ty příběhy, které byly zapsány. Ale my můžeme vzít ten verš a slyšet toho nepřítele, který nám šeptá do uší a říká, vidíš, to prostě bylo zapsáno lidmi, všechno to vlastně napsali lidi. Jako přece nelze čekat, že všechno, co napsali lidi, tak tomu lze věřit. Přece jenom vem si ten příběh, jo. Nahý Adam, nahá Eva, jo, jabko. Had, prostě proč had? Jako jo. Tam přichází, podává jim jabko v tlamě, oni to jí, prostě zvláštní příběh. Potom je tam pán, co postavil velkou dřevěnou loď, jo. Zachrání celý svět, jo. Lidi, zvířata tam sami přijdou, žirafy prostě, a tak dále. Jo. Teď jestli tam byli i dinosauři, nebyli a tak dále, nevíme. A teď ty všechny příběhy si říkáme, tak to možná je prostě jenom taková legenda, jako takový prostě příběh, které vlastně ilustrují jako ty pravdy. Ale Ježíš si to nemyslel, že? Ježíš mluvil o těch příbězích, jako kdyby se skutečně staly. Protože i když ty příběhy sepsali lidi, tak my víme, že jim přesto můžeme plně důvěřovat. Ten důvod je ten, máme ho zapsaný v 2. Timoteovi ve 3. kapitole v 16. verši. Tady je napsáno, veškeré písmo je totiž vdechnuté Bohem. A to vdechnuté je stejné, jako když Bůh stvořil Adama a dal mu dech života. To znamená, dal mu svobodnou vůli, dal mu možnost volby, dal mu osobnost, která se může vytvarovat. A tady je napsáno, že to písmo je vdechnuté Bohem a je nanejvýš užitečné. Vyučuje nás, jako kdyby byl učitel, usvědčuje, jako kdyby byl kazatel, napravuje, jako kdyby to byl lékař a vychovává, jako kdyby to byl rodič ve spravedlnosti. To dechnutí neznamená jenom to, že můžeme věřit všem těm příběhům, ale to dechnutí společně s naší vírou dává život tomu slovu a to slovo se stává učitelem, lékařem, napravovatelem, policistou, učitelem, který nám ukazuje směr, stává se najednou živou bytostí. Stejně jako Adam, poté co do něho Bůh vdechl svého ducha, se stal živou bytostí a najednou začal žít tak, jak to známe teď. Používal svoje smysly, vnímal, přemýšlel o věcech, které jsou nad ním. A tak stejně my víme, že to písmo, které máme, tak nejsou jenom pozbírané zápisky lidí, které jsme dali dohromady. Oni teda jsou tak poskládané různě, že když čteme starý zákon, tak prostě lidi to dali dohromady, ale víme, že ta inspirace vychází ještě z něčeho hlubšího, než je člověk, vychází přímo z Boha. Bůh se postaral o to, aby oživil sám sebe na těch stránkách Bible a byl pro nás tím učitelem, kterého můžeme vždycky najít. Proto můžeme věřit všemu, co je tam napsáno. Můžeme věřit těm příběhům, které se staly. Oni jsou napsány proto, aby nám ten učitel na nich něco ukázal. Aby ten policista nás na nich varoval před některými věcmi. A proto můžeme věřit tomu, co je napsáno. Další lež, nebo pravda, která se může stát lží, najdeme v 1. Korinským 2. kapitola 15. verš. Kdo však je duchovní, může rozumět všemu, ačkoliv jemu nikdo nerozumí. Tohle je jedno takové zvláštní místo, je to na začátku listu Korinským. Apoštol Pavel tam píše, že ten, kdo poznal Božího ducha, tak ten se nemusí už nic učit, což je super, jako. Ale neznamená to, že by člověk poté, co se stal křesťanem, se stal najednou géniem. Všemu rozuměl a už nepotřeboval vůbec, nepotřeboval chodit na řidičák, nepotřebuje prostě všechno řídit loď. Jako to neznamená, ale znamená to, že člověk je schopen od Boha přijmout jakékoliv nadpřirozené zjevení pravdy.
když je spojený s Bohem, tak je schopen skutečně, pokud Bůh si to bude přát, porozumět všemu, co Bůh si přeje. Někdy potřebujeme nejvíc porozumět sami sobě. Bože, co, já se zase cítím hrozně, proč? Co se děje vlastně ve mně? A možná nic, možná jenom potřebu něco upravit, změnit, uklidnit se. Někdy potřebujeme jeho moudrost a jeho radu nejvíc sami pro sebe. Ale někdy můžeme slyšet, zneužít tento verš tak, že ten, kdo je duchovní, tak skutečně všemu rozumí. To znamená, že slyšíme, jak nám někdo šeptá, pokud jsi skutečně duchovní, měl bys rozumět všemu, co je v Bibli. A zvlášť tomu, co se týká posledních časů. Pokud skutečně jsi duchovní, a teď známe ty duchovní, spoustu duchovních, čím víc rozepisují ty poslední časy, tak tím víc se asi cítí duchovní a tím víc my se v tom ztrácíme. Když si spojíte všechny různé výklady posledních časů, Reagan, jako, jo. Já jsem četl knihy, podle kterých už by měl být konec světa 30 let za náma, jako, a přesto se to nestalo. I ty nejzbožnější, kteří se snažili prorokovat a mluvit o těch naplnění těch posledních časů a posledních věcí, tak to většinou nedali a selhali. Proto se musíme dát pozor a uvědomit si, že to, že jsem duchovní a mám teda přístup k tomu zdroji všeho vědění, neznamená, že budu rozumět úplně všemu. Já jsem poprvé četl, když jsem se stal křesťanem, četl jsem knihu Římanům, přečetl jsem asi 5 kapitol a řekl jsem si, tak to křesťanství je síla. Nerozuměl jsem vůbec ničemu, co je zákon, krev, obřízka. To bylo jak zblázince. Jako. Teprve později jsem to pochopil, ale jsou některé věci, které i když studujeme a snažíme se čerpat od Božího ducha, tak nemáme šanci je pochopit. Dokonce jeden z nejsvatějších a nejzbožnějších mužů, kterého v Bibli nacházíme, prorok Daniel, tak se setkal tady s tím. Je to Daniel, 12. kapitola, 8. až 9. verš. Já jsem však tomu, co jsem slyšel, nerozuměl, řekl prorok. Prorok Daniel měl ty jedny z největších vidění, které nacházíme v Bibli. Viděl kozla, berana, viděl sochu, která má hliněné nohy, viděl kámen, který se stal planetou a tak dále. Prostě viděl velké zjevení. To ne jako, že si nastudoval něco prostě ve zjevení jenom a pak s tím machroval na Facebooku, ale tady tenhle člověk měl vidění, on dokonce omdlel, když se mu Bůh zjevil a na konci ve finále řekl, já jsem však tomu, co jsem slyšel, nerozuměl, proto jsem se zeptal toho anděla, který tam stál, hele, jak to všechno dopadne, můj pane? Musí žít, Danieli, odpověděl mi. Ta slova zůstanou tajemstvím zapečetěným pro poslední čas. To znamená, ty věci, které jsou před tebou, tak se otevírají až ve chvíli, kdy tam budeš. Tak jako narození Ježíše, všichni zákonníci a farizeové a znalci písma se snažili odhadnout, kdy se ten Mesiáš narodí. A skutečně v mnoha věcech se jim to podařilo. Třeba když přišli mudrci a řekli, před námi šla hvězda a narodil se tady král, tak tehdy král Herodes se zeptal zákonníku, kde se má narodit ten Mesiáš, ten předpovězený král Izraele. A oni řekli, v Betlémě, protože v proroku Micháši je napsáno Betle. A teď citovali skutečný verš, který jim byl skutečným naplněním toho. A přesto, až do chvíle, kdy Ježíš byl zjevený jako ten Mesiáš, tak nikdo si to s ním nespojoval a nikdo to nepochopil, nikdo to nezjistil, i když to byli znalci písma. A stejně tak, stejnou pokoru musíme mít my. Víme, že věci, které jsou před námi, se nám otevírají, až ve chvíli, kdy do nich vstupujeme. Ten, kdo si je příliš moc jistý, kdo je ten antikrist, jak to přesně bude a kam nám dají čipy a co a tak dále, tak tehdy musíme vědět, že jestli Daniel tomu nerozuměl, tak já možná asi na tom nebudu líp. Prostě až tam přijdeme, tak to zjistíme. Ale to, co pořád trvá, je, že Ježíš je s námi a říká nám, běžte do celého světa a kažte evangelium. A já jsem s vámi, dokud nepřijdu. Apoštol Pavel taky mluvil o tajemství. Říkal, že zjevím vám tajemství, říká v listu Římanům, abyste nemysleli si něco špatně. Celý Izrael bude spasený, on říká. A jednoho dne přijde Mesiáš a zachrání celý Izrael. A tím končí
oznámil nám tajemství, které stejně zůstává tajemstvím a my stejně nevíme, jak přesně se to stane. Poslední téma lží jsou lži o církvi a máme tady zase démona, který šeptá sladké lži o církvi. A první místo, na které se podíváme, je 1. Timoteova 3. kapitola 15. verš. Kdybych se ale zdržel, chci, abys věděl, jak je třeba si počínat v Božím domě, což je církev živého Boha. A tady je ten název Boží dům, že církev je jako Boží dům. A my víme, že postupem času z církve se vlastně stala taková předělávka Izraele, když měli starý zákon. Církev postupně do sebe absorbovala ten model toho starého zákona, vytvořila oltář, vytvořila oběť, dokonce vytvořila kněze, to znamená postavu, která se stala prostředníkem mezi lidmi a člověkem. A ten záměr, proč to církev udělala, byl správný. Prostě všichni kazatelé si řekli, jak my zajistíme, aby ty lidi sem fakt chodili pořád. A za tuhle otázku to je prostě na výhru. Jako. Jak to udělat, aby prostě oni chodili? Jo? Nejenom, když něco potřebují, nebo když se jim chce, ale aby chodili, prostě, protože milují Boha. Takže oni řekli, jak to zařídit? Prostě, co kdyby jsme, jak to uděláme? A tohle byla geniální myšlenka. Uděláme to tak, že oni vlastně bez nás nejsou schopni to spasení získat. Takže řekneme jim, že pokud nepřijdou a nestanou se součástí toho prostředníka, což jsem já, jako ten kazatel, tak tehdy to spasení k ním vlastně nepřijde. Oni musí přijít, abych já jim to mohl dát. Dokonce jim při večeři páně dáme jenom chleba a víno vypiju já. To znamená, že vlastně teprve ve spojení se mnou se stávají skutečně zavázaní ve smlouvě s Bohem. A tím vlastně my, církevníci, jsme si napomohli, aby vy jste furt chodili jako do té církve. Ale víme, že ta pravda je trochu přehnaná do extrému. Protože pro spasení potřebujeme jenom jednoho prostředníka. 1. Timoteova, 2. kapitola, 5. verš, je přece jediný Bůh a jediný prostředník mezi Bohem a lidmi, člověk Kristus Ježíš. To znamená, víme, že neexistuje žádný jiný prostředník, žádná jiná povinnost, žádná jiná pomůcka pro to, abychom měli lepší docházku, která by se dala spojit se spasením. Člověk je zachráněný pouze svojí vírou v Ježíše. Jenom Ježíš je tím prostředníkem. Ať jsem kdekoliv, v nějakémkoliv místě, Bůh je se mnou. Ať už jsem v jeho domě, ten název, ten Boží dům, potom nakonec se stal skutečným Božím domem. Dneska dokonce se mluví, že to je skutečný Boží dům, kde jako Bůh přebývá, má tam věčné světlo a tak dále. Ale ve skutečnosti je to jenom symbol a tím tou realitou a opravdovou, skutečnou pravdou je Ježíš. On řekl, že s Mojžíšem přišel zákon, ale pravda přišla v Ježíši Kristu. To znamená, víme, že jenom on je náš prostředník. A ne nikdo mezi námi. Ale ta pravdu můžeme zase přetočit zase na druhou stranu. Efeským 2. kapitola 8. až 9. verš. Touto milostí jste skrze víru spaseni. Ano. Není to z vás. Je to Boží dar. Jen tak. Není to ze skutku, aby se nikdo nechlubil. To znamená, jen tak získáváme Boží odpuštění a všechno, co Bůh má. Jen tak. Bez toho, abychom někde chodili nebo nechodili, bez toho, abychom plnili nějaké zákony nebo neplnili. Prostě pokud se vztáhnu k Bohu, uznám svoje hříchy, uznám svoji slabost, požádám ho o odpuštění, on to pro mě udělá. Jen tak mi to dá. A tehdy přichází ten sladký nepřítel a šeptá nám do uše a říká, přesně tak to je, proto už potom nezáleží vůbec na tom, jak žiješ. Je úplně jedno, pro co potom ten svůj život žiješ. Vždyť to je zadarmo. To není o skutcích. To není o tom, že si musíš zasloužit prostě tu Boží přízeň. Ve skutečnosti, ale on je dobrý. I kdybys to tak nějak pitlikoval až do smrti, on na tím mávne rukou. Ale my si tím nesmíme být tak jistí. Správný rodič nemávne rukou nad svými dětmi. Ať už nějak to dožijou, jako. Správný rodič se zajímá o svoje děti. A my skončíme posledním veršem, a to je 1. Janova, 4. kapitola, 20. až 21. verš. Když někdo nemiluje bratra, kterého vidí,
První ho musí vidět vůbec. Někteří křesťani nevidí jinýho bratra třeba rok. Tenhle ho, má ho vidět. Nemůže přece milovat Boha, kterého nevidí. Máme tedy od něj toto přikázání. Kdo miluje Boha, ať miluje i bratra. Ne sestru, ale bratra. Ten, kdo miluje Boha, tak musí sdílet svůj život s těmi, kteří ho milují taky. Kdo je ten milující manžel? Ten, který zůstává svojí s manželkou věrně, i když leze na nervy, i když neplní všechny její představy, někdy se vsteká, dělá chyby, je nedokonalý, někdy má depresi, protože je na tom tak špatně, někdy depresi, že je na tom tak dobře a ona je na tom tak špatně. Ale přesto všechno se snaží vždycky znova a znova koupit novou kytku, udělat nový krok, otevřít novou kapitolu a snaží se předat svoji lásku tomu druhému. A nebo ten, který svoji ženu opustí a jednou za rok jí zatelefonuje, zeptá se, jak se má, a nebo pošle jenom peníze. Kdo ukazuje svoji lásku? Bohu záleží na tom, jak žijeme, když tu milost přijímáme do svého života. Ne proto, že nám říká, že musíme být takový a takový, abychom získali spasení, ale proto, že je náš otec a přeje si, abychom žili tu lásku, kterou jsme dostali. Jak můžeme žít tu lásku se svým příbuzným, když ani nevíme, že byl jak ho můžeme navštívit v nemocnici, když ani nevíme, že byl nemocný? Jak mu můžeme nabídnout pomoc, když ani nevíme, že ji potřebuje? Jak můžeme žít pro ostatní, když ani nevíme, kde jsou? Když je neznáme? Svůj život máme dožít v lásce k těm, kteří získali tu stejnou milost. A tohle může být to překroucení pravdy, kdy Bůh sice nám dává tu milost jako individu, jako jednotlivci, ale dožít život máme jako ten, který je součástí rodiny. A někdy to je boj a někdy si říkáme, tyjo, to je takhle brzo vstávat jako a dělat tady, co pak Bohu záleží na to, že tady zapojím něco, nebo nevím, možná, že ti najde i něco dalšího, ale možná, že to bude to nejdůležitější, co si během svého života udělal. Možná, že všechny ostatní sebestředné věci, které jsme udělali, se jednoho dne rozplynou. Možná, že to je to sláma a dřevo, které jednou schoří. A možná, že to, co dneska se nám zdá jako ty malicherné věci, které děláme pro ostatní věřící, tak možná jednoho dne se stanou tím zlatem a drahými kameny. A řekneme, kdybych to věděl, že to má takovou hodnotu. Možná, že to pro Boha má větší hodnotu než naše osobní soukromé vítězství a zisky, které máme. Pokud to tak je a my jsme na té straně toho, který porozuměl a odehnal toho ty sladké nesmysly, tak potom vstoupíme do toho věčného vítězství. To, co zůstává, je Bůh, který je s náma. My potřebujeme Boha a Bůh potřebuje nás. Stejně jako my potřebujeme lidi kolem sebe, tak oni potřebují nás. Pojďme se společně modlit. Ježíši, děkujeme ti, že ty jsi ten hlavní moudrý a velký a vyvýšený a my nemůžeme nikdy dosáhnout té hloubky, ale dej nám pochopit ve chvíli, kdy slyšíme ten sladký nesmysl v našich uších, ať se týká čehokoliv, našeho ega, církve nebo tebe samotného, ať každé překroucení je odhaleno tvým duchem. Pomoz nám, ať naše srdce nám vždycky ukáže cestu. Nenech nás, abychom se ztratili v nesmyslech, aby nás dovedli nakonec na místo, kde ty nejsi. Tak tě prosíme, veď nás, buď tou rukou, která se dotkne naší mysli, buď tou holí, která odežene toho, kdo nám šeptá ty nesmysly. Buď naším průvodcem, buď naším učitelem, buď tím policistou, který nás varuje, abychom mohli
dojít tam, kde jsi ty. Amen.